Yeah. Every hood's the same. Kanec lidi, zdraví vás Dejmen 20 a Tomasa. Nazdar lidi. Tak, my vás vítáme u našeho pokračování. Mně se to seká, nevím jak to uvidíte, doufám, že se to nebude sekat. No, jdeme zpátky do té obrovitánské hory, protože jsme tam nenašli, jsme tam nevybrali. Jo, já jsem tam naposled našel zombie spawn, pod ním truhlu, a ty jsi našel To je moc věcí, takže nevím. dust spawn si našel. Ne, dust. Ne, ghast, vole. Je to, co tady je? To je ten vchod, že jo? Víš? To je ono? Tudy jsem přišel, vole. Nic nevidím. Bacha, tady jsou i pasti, jo? Tam ne, tam nechoď. tam je právě ta past, vole. Tam je slepá ulice. Yeah! Jsi měl spadnout? Já jsem se lag. Kece. Pouchám. A creeper. Nekeci. Vem to, ne. Já mám knockback meč, tak v pohodě. Dobrý, hele, jdem vejš. Kudy se jde? Jo, tudy. Musím obejít tady toho blázna. A tudy nahoru. Pojď sem. Ke mně. Já ne, tudy nahoru ti říkám. Tady je voda nahoru. A nevím, kde je voda. Já jsem tam, kde jsme byli. Jo, jak jsi tam dostal? Nevím. To je glowstone. Vidím creepera, heď. A já chtěl... Já našel truhlu, je tady protection 2, krumpáč, enchantěnej, 2 diamanty, chleba, portál a glowstone dusty. No to bylo všechno. Všechno. Já jsem úplně nahoře. Jo, a do mě střílí zase zombík. Teda zombík. Jak do mě může střílet zombík, to by mě zajímalo. Normálně. Od kdy zombík má luk? Nestřílej. No, vidíš to? Jak to jde, když se chce. Kudy jsi tam vylez? Já jsem si nevzal torčky. Nevzal jsem si torčky. Já taky ne. A kudy jsi šel nahoru, nebo kam jsi šel? Nahoru, tak se ke mně portní. Máš tyčky? Aha. Pardon. Jo, creeper. Mluvám se. Moje chyba. Nazdar. 2 diamanty. Ale nevytěžený. Je. Heč, já jsem našel úplně jakou místnost, úplně jakou hustu, jako prase. Já našel portál. Hej, kost vyenchantovanou na knockback 3. Tady je příšer. Další creeper. A skeleton, tak to není moc pěkný. Jo, já mám achievement, svůj první achievement. Hej, říkám, jsem našel kost vyenchantovanou na knockback 3. Chápeš to? No, já ti říkám, že já mám taky sheep power 10. Hej, co jsem tu já našel? Já jsem našel úplně jakou libovou místnost. Ale tak to potřebuješ ale to, že jo, luk s tím... Já mám luk, ty vole. Ale s tím, víš s čím myslím? Infinity. Au. Infinity. Au. Hej, já jsem na bedrocku, to je divný, ne? Na bedrocku? No. Nevím, no, hele, boty. 3 perly a portál. Chápeš, já jsem úplně v nějaký místnosti. Úplně jsem se dostal někam dolů, nic tady není. A jenom to tady prostě je. Počkej, tou lávou dolů, viď? Teda tou vodou dolů. No jasný, lávu, no. Vodou dolů. 2 patra dolů si šel. Ne. No, tak co řešíš, jo? Hele, to pokračuje ještě vejš. Paráda, já nemám bloky, já si netěžím bloky. Pojď ještě vejš. Brambory se natěž, ty vole, hej, já to chci fakt ale něco najít, ale... Vždyť já to, teďkon jsem našel boty nějaký. Vyměním si je. Protože tam mám něco dobrýho. Na mě vytejká láva, to není moc dobrý. To je špatný. A já jdu nahoru. Já jdu tunelovat. Nevím, proč jsem řekl zrovna slovo tunelovat, ale... Tégo. Musím trošku vyjet ven, abych mohl dejchat. To bude těžký tohleto.
Tyhle, to je fakt debilní místnost toho, to jako nechápu, co tady jako udělali, k čemu. Nic tady prostě není. A sakra. Víš, jak jsou v pekle ty červotoči, jak se furt točí a plevají ten oheň? Jo, myslíš Blaze? Jo, tak ty jsem teďko našel. Jo, a teď kolem mě prolítá ta koule, jo. No. Kolem tebe, kde jsi? Já jsem tady někde pod tebou asi. Ale já nemám bloky, takže se nevím, jak to dostat. Tak já vyhodím string. Viděl jsi string? Ne. Tak jsi úplně někde daleko. Jo, vyenchantovaný fire aspect. Ne, fakt jsem viděl, jak kolem mě prolítá ta koule. To je divný. A já mám další diamanty u každého spawnu. Jsou A já jsem našel úplně železa hodně, tak kopu tady. Venku ze sprší. Hrozný, jenom furt prší. A ty další spawny. Hele, zase se dostal až to. Až. Tam jak bylo to železo asi, jsem se dostal. Dobrý, mě to začalo naklagovat. Tak je to. Jsem tady někde viděl díru. A to je možná tím deštěm asi. Nebo to co to je? vypni, ne? Asi logika, ne? Creeper, než musím zabil. A já našel východ ven. Až na samý hoře. Ne, to není až nahoře, ale... Jo, tady je prase. To je dobrý, že se to neseká, tyhle, to mě úplně... No, neseká, spíš seká, ale občas jenom, takže to je paráda. Jau. Hej, nenašel jsem třeba 5000 železa. Ne? Hej, tady to je úplně železa, cože? A kde jsi? Cože, tady je úplně nekonečnost na toho železa. By mě zajímalo, kde seš. Na jakým seš patře? Nevím, v tom prvním hnedka jsme tam vyšli. Jak jsme tam propadli? No. Jo, aha, tak to jsi mě nemohl vidět. A projít kolem mě ta Blaze koule, ale. Já jsem úplně nahoře. No a taky jsem to viděl, jak to letí jako byšek moc ze zhora. No, tak to byl možná ode mě. Fakt úplně nahoře jsem, no. Je nějaký menší lagy. Já jsem zase spadnul do lávy, ovšem, ty vole. A jako moc tady toho teda není, jako abych řekl pravdu. Takže tento díl zase bude zklamání, takže musíme najít další luxusní věc. Tady to je strašně blbá místnost, já vůbec nevím, jako to jako tady máme jako hledat. Ještě jsme nenašli ani takový to, kam máme dávat ty vlny. Víš, ale to tady nebude, prosím tě. Já tě vidím. Otoč se. Ale víš co, měli bychom to už najít a tam se zabydlet. Ale tady to nebude na ty vlny. Tady ne, ale mělo by to někdy být, jako měli jsme. Ale prosím tě, tady v té hře myslím. Jo, bude to tady, ty vole. Hele, diamant. Jo, to jsem minule nevykopal. Proč to tady nechal? Protože já jsem neměl krumpáč. Jo, aha. Hej, já jsem něco našel, pojď sem, dělej. Jo. Tady úplně něco úplně hustýho. A tudy máme určitě jít. A viděl jsem tu creepera, pomoc. Ty nemáš meč? Mám. Dobrý, mrtvý. Hej, tudy máme určitě jít, to já to vím. Se dostanem do země, nezemě. Zlato? Jenom jedno, no, je tam i druhý, ale to nebudu kopat. Proč? Hej, tam je něco úplně svítí. Tady taky. Já jsem našel nějakou podzemní vodu. No, tak to voda nesvítí, jako, ale to je jedno. Já našel lávu spíš. A laguje to, Já jsem se objevil na druhé straně úplně. Kde seš? Já našel redstone, mám třeba to redstone. Já našel lávu. Kudy jsi šel? Jo, tamhle seš. Já našel zlato. Ty vole, jak koupe dlouho, ty vete. Hej, je, silverfish, pomoc. Já mám zlato. Hej, skeleton. Jde po mně. Abych řekl. Já už jsem asi venku. Že jde tady velká prdlačka. Hej, proč tady necháváš všechno to zlato? Nevím. Já bych tě taky zbyl. Počkej, ještě uvidím, až z té druhé strany světa přijedu za tebou, abych tě poznal. Já jsem ty vole, jo, aha.
Nic, ale já jdu na druhou stranu, ještě se kouknu, protože tady to ještě je docela velká, tady je skinka, nebo co to je. Kudy jsi vylez? Počkej, tady zase zpátky, nebo co? Kam jsi šel? Nevím, já jsem zase vylez tam dole. A to já vím, já jsem vylezl za tebou. Redstone tam beru. Jo, tak tam seš. Já už vím, kde seš. Jaký mám signál. Měnil tady 3 tuny. No, teď jsem se tě ptal, jestli ho mám vzít. Bys mi neodpověděl. Tady já. Pojď tady dovnitř. Ne, tam jsme byli už. No co? Tady nic jiného není, ale. Je, tam jsou ještě schody nahoru. Tady. No není tady nic, ti říkám. Já jsem se zase Tady je nepodíval. bedrock, tady je bedrock, koukej, tady něco určitě je. Kde? To je! Nějaký tunel úplně. A kde seš? Řekni mi, kudy jsi šel. Nevím, ale nade mnou je úplně, hej, co to je, oh my god. A tady je úplně redstone páčka nějaký redstone tady Tak je. čekej na mě, ne? A nevím, kam jsi šel. Jo, tady! Ne? Vidíš to, ten tunel. Nemačkej A to, když u toho jsem tady. stojí. A ty jsi to rozbil asi. Nerozbil to, nerozbij to. Počkat, tak co tady? Chtěl by to torč nějaký, anebo redstone torčku. Já už vím, proč nám dali ty redstone. Protože máme udělat redstone torčku a zapnout to. Tady. Aha. Já jsem to našel. Ne, to je tady redstone všude. A koleje. Kole, tak to zase zadělej, kámo. Protože Ale tady jsme asi jeli přece předtím. To jsme nejeli ani nahoru. Myslíš? Ach ne, no. Já jsem jel na kolejích. Já ne. No protože to za mnou začalo bouchat, ty jsi se zbál jet. Máš tady redstone? Jo, počkej, já jdu po těch kolejích. Tady na konci jsou dispense nějaký úplně, nebo co to je? No, tak to Ne, to jsou nerozbij. písty. Já jsem je rozbil, ale. Protože ti to vyhodí ty koleje, chápeš to? Tady není třeba 5000 pístů. A nechoď do mě. Jdeš pryč. No, zmlatně třeba. Za chvíli jsem tady, já skočím pro pár stromů. Jo, našel jsem redstone torčky, úplně nějaký, úplně moc obvod, úplně. A je tady vlna, bílá. Kývám. A tam nepsalo žádná jako hala prostě na sbírání vln. Jo, Victory Monument, a to je přesně ono. Cože? Psalo to tam Victory Monument, a to je ono. Tak já se s tebou teda nebudu hádat, no. Že už je zase noc. To je hrozný. Tak jsem našel úplně nějaký věci, úplně. Tady. Kolik? 2 stromy budou stačit? Nevím. Nebo dva bloky stromů, spíš takhle. Našel jsem tu redstone točku, tak já tam zkusím pak hodit. Já jsem šel teďkom pro točky, aby jsme udělali novou. Ty vole, já už jich mám hodně. Aha. Hej, jel jsi z kopce, když jsi jel po těch kolejích? No. A pak je do Jakoby kopce. Pak je do kopce. Do 2 kopců. Tady je kopec dolů jak svině. Ale úplně obr. No. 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 Teď to povede kam. No, co? Zase kopec dolů. No a teď jsem v nějaký místnosti, ty tady česká, minecart. No, teď tudy jsem jel, ti to říkám. Tady je úplně nějaký 1000 páček tady je. Podívej na to, že jsi to tady pěkně rozkopal teda. Jo. Jo, tady jsou Ahoj kuci! dar. Tak to je můj přiteplený bratr. Tady nám teďkom pěkně skurvil video. Vypadni si chrchlat někam jinam. Stříháš, ne? No jasný. Já jsem mnou dobu dělal stříhat, co? Já to takhle dělej. Tak čekej, ne. 10 Jo. minut máš. No, to mi stačí. Tak to ahoj kluci! Hele, beru tady páčku a jdu to tam hodit, nečekám na tebe. Já jsem u toho, tak já nevím, že jo. Tak čekej na mě, jako, víš co? Nic to pej neudělalo asi. Jak to jsi neudělal? Ty jsi to tam hodil, jo? Ještě ne. Teď. Tak můžeš. Hej, jak to říct? To je otočený. Ne no. To vedlo sem. Mě by zajímalo, co je tady ten tunel, ty vole.
Hej. Hej, to vede úplně někam. O, třeba sem, jako víš co? To brutálně. Jsi to přešel a teď to nemůžu projít. No nic, já se kouknu nahoru, protože to je nějaký divný. O, našel jsem bílou vlnu, ale úplně hodně. Tak čekej, já vůbec nevím, kde seš. A creepe za tou vlnou hnedka. Čeho za tebou, jo? Já jsem zmu meč. Hej, jak se dostal nahoru? Já už ho zabil. A další zeď z bílý vlny, ne, Jak se dostal nahoru? normálně. Jak normálně? Přes ty kola, jako? Jsem to vyskákal, ne? Přes ty A to nic kola. není, to vede ven jenom. Ne přes ty koleje, ne, jenom jsem našel bílou vlnu nějakou. Jak tě mám popsat, jak jsem se tam dostal, ty veš, to ani já sám nevím. Stůj na místě. Stůj, Ne. zastav se. Ne, Já se k tobě prokopu. ne. Spadneš do lávy, ty Magore. Já jsem našel nějakou novou místnost zase úplně. Cáš. Ne, spadnu do lávy, prosím tě. Spadnu možná tak dolů. No, 3 creepři ke mně jdou, to je paráda. Já zase si odešel úplně někam jinam, no, ani se na mě nepočkal. Proč bych čekal? Šalala, šalalí, šalala, šalalí. Já už jsem ale úplně venku. Dneska 8 Na to diamantů. kašlem, já tady do toho místnosti už nepůjdem, tady to na nic. No, to jsem ti říkal i předtím. Najdem něco jiného. A jdu z kopce z kolejí. A mlátím se o hlavu. O, něco jsem našel. Tohle tam můžeš mít taky? Ty jsi takový debil, ty vole. Teď ti říkám, že tudy jsme vyjížděli. No, tady jsou ty páčky. No teď jo, ale já už jsem někde pryč. Teď tady jsem si hodil hezky minecart. A hodím si minecart. Máš páčku a jedu. Nejedu. Ale ne, stojím blbě, nekecej mi do toho. Si vozíček roztlačím, no. Bože. No, já hledám něco jiného. A pojď sem. Našel jsem čestku. Kompas. Buď to mi blbnou repráky. Nebo to je v tom Minecraftu. Cracket Stone jsem našel. A díra, no jo. Nevím co to je, slyšel jsem to taky, ale. Slyšel jsi to taky, jo? Jo, Tak to bylo asi ode mě. takový prdětní. Jo, to je ode mě. A zase díra. On tady někdo rozsekal kole, tak si nikdo nemůže svíst na vozejčku. To je hrozný. A asi si vezmem pár pístů. Slime píst, No já jich mám. slime píst. Já jdu nahoru, já si zjistím, jak se jde nahoru a jdu nahoru. Já jdu taky nahoru. Už se tady nebaví. Já už jsem jak dávno venku. Nech mě, jo. Ty jsi venku? Už jak dávno. Nevím, kudy jsem ven. A jdu do té prostřední hory, úplně ty největší. A na co jsem našel úplně zase něco úplně extra. Počkej, necháme to na příště, ne? Tu velkou Ne. horu. Jo, Ne, jo, ne. jo. Tak když už jsme když natáčíme, tak prostě natáčíme. To je reálně. O, dobrý, jdu nahoru. Ale tady od někud teče ta voda. No, to se rozvím, odkud to teče, ale. O, tak ta hora není třeba kilometrová. Ty jdeš jako nahoru, jo? Už jdu nahoru. Ty jsi teda jako dobrý, no. Já jsem našel nějakou vodu ještě v té hoře. A vede truhle. Aha, ona je prázdná. Tohle je hovno. Ona je prázdná. Ne, tohle je hovno. Nech mě. Ty mě taky nech. Ti říkám, nech mě. Nech mě. Já jdu pozadu, ani nevím kam jdu. Celý díl mě nezabili, že by mě najednou z ničeho nic zabili. Já bych chtěl pomoct. Já bych ti docela rád pomohl, jenže já ani nevyskaču nahoru kvůli tomu, že... Ježiš, tak mě třeba portní, nebo já nevím. No to ti neportnu. Cože? Co jako proč? Co? To jako proč? Protože skáču.
po mně tady jde třeba jako creeper a kostlivec v jednom. A chce být zvednout. Tady na té hoře už jsme ale byli. Byli? Jak to můžeš vědět? Ale nebyli jsme v hoře. To ne, no. No. A jak jsi tam dostal ty Magore? Kam? Do té hory. Já jsem se tam ještě nedostal. Aha, tak já se prokopujeme tak jako dolů. Neprokopávej se, najdem prostě vchod, ne? Ty bys si taky všechno vyřešit prokopáním. A teď ty tady se někdo prokopával? A kde? V té hoře. V jaký hoře seš, ty vole? Nevím, ale prokopal jsem se tam do té hory, tam jak z toho, víš kam. Tam jsme takovou prozkoumali teďkom celý. Jo, myslíš, jak tam byl ten? A je tam truhla, vidím čestku. Prázdná, vej. Ne. Ne, on zase bude mít štěstí a najde zase 25 diamantů. A další čestku. No ta je prázdná, tady někdo byl. No vidíš to. Ale ještě jednu mám. Cože? A tam si chodil, tam si šel před ty, jak je tam ten gas spawner, jak jsi tam minule umřel. Tam je ten most, jak jsi dělal. No, tak v té hoře už jsme byli dávno, ale. No já vím, ale tu čestku si nevybral. Jo, u toho gastu jsem to vybral. Ne, ty jsi tam umřel, vole. A teď jsem to vybral v tomhle díle. Kecáš, No nekecá. kecáš, No nejde, jsi blbej. nekecáš, no. No. Dostal jsem se ven, tam tada. Jsem usilovně utíkal a nikdo mi nepomohl. Hele, vypnu, jo, sorry. Teď jsem to chtěl vypnout. Jste celkem kouše. Hele, čekáš na mě, co? Ha? Nečekám. Měme být. Já mluvím na creepera. Ale já už jsem našel vchod do té druhé hory. A to je epesní. To luxusně udělaný. Ne, kecám. Teď to vypadá nějak tak jako v tamtý hoře. Já tě vidím. Ale vidím jakoby, jak jsi v té hoře prostě úplně a jdeš. Jo? Aha. Že to nenačetlo, ne? Nevím, nenačet. Tě vidím, ty vole, přeze, ty vole. Periferní kůň. Vidím ještě zombíka. Jako v té hoře, jo? A tu dřeva. A vidím Slendera. Božu, já už jsem z té hry tak blbej. Hej, to jak vidím ten vchod do té jeskyně, ten je úplně hustý. Ne, jak je Jo. tam vlastně. Je to jenom takový tunílek. Já vím. Spadnul do vody. Hele, tady pod tím bude určitě truhláva. Tady jsme byli už. Počkej. Tak jako oni ty skály jsou jako propojený, jo? Asi jo. No to ne. Je, creeper. Bože můj, bouchnu. To nechce, aby byly propojený. No ale jsou, bohužel. A jako, Jo. co tady máme jako dělat dál? Kázla. Ne, byly tam věci, ale ode mě. Tak já Ne, vyskač- to není ona. Úplně nahoru vyskáču teda. No jo, je to ona. Tak nevím. Já vyskáču úplně nahoru na tu horu. Ne, jako. No na tu, jak jsme teď prohledávali a zjistili jsme, že to je ta sama. Jako zvenčí. Vyskáčeš. No ne, zevnitř ty vole. No jako zevnitř dá taky úplně nahoru, když víš. Víš to, jau. A skeleton je tady furt. A vidím ještě nějakou disperenci. Je tady oenchantěná knížka Smite 2. Jo, to by mě zajímalo to, na co jsou ty knížky. V té nové verzi Minecraftu. Na oenchantování. No právě, že to nejde, já už jsem to zkoušel. Kde musíš to dodat do kovadliny. Aha. Ty to je blbý. To není. No je. Já chci najít úplně něco epes rádis. Ale ty jsou Bestrání, prázdný, jo. jsme vybrali, prosím tě, co říkám. Takže našel jsem lávu, není spadnou fakt nejsi. Hej, ale jako... To mi neříkej, to bylo jako celá mapa tohle. No to jako ne. No ale To by jako jako- našli jsme hodně diamantů, viď. Zapomnět, že to je pro singláče. Pro jednoho mapa. Nezapomeň to, že máme udělat spíš ty challenge, než máme udělat si tohleto. Ale. Ne, nic. Máme udělat třeba ty itemy musíme udělat.
No teď jo, najít ty diamanty na tu výzbroj, že jo, to už máme. No ale musíme to udělat jenom jedenkrát, nebudeme to dělat dvakrát. Na to No nemám... teď jo, teď to říká. Hej, ale to ne, to fakt jako ne, nemůže být celá mapa. To ne, no. To bylo hodně krátký. Hodně moc krátký. Ale ten ostrov je stejně nějaký malý, se mi zdá teďkon. Tady jsou všude furt jenom do té jedné hory. No. Ne, vlezeš do jiný hory a jsi tam, kde jsi byl, ne. No ne asi. Já našel spawner. A pavouka. A pod ním bude určitě truhla. Jau, No pavouk, nic, tak já nevím. Nebyl ní já- pavouk. Nevím kam půjdu, ale dobrý je, že už mi to moc nelaguje. Chodíme teď tam. Co to je? Nevím, ale vypadá to jako kdyby se měli přivolat ufoni. To je. Kuře. Už jsem podívat postavovat, to bude. Vidím náš důl. Pardon. Jo, Tak jsme- jak minule, veď. Já našel barák, ne, teda ne. Ne asi, ten je náš. Tady bylo. Hele, truhla. Když to lidi to nevím, že se to podívám. Hele, ty seš strašný blbosti, jo. Jenže už jsme to asi Nemám dohrali. místo, jo. Já bych se ještě kouknul jinam, jako by tam nahoře, po tom moře, jako, anebo do pekla bych se kouknul. Takhle nic nebude. Ale bude, vole. Ale vlastně mohlo by být, když jsme dostali takových těch, co? Když jsme dostali hodně těch brán do pekla. Já nevím. Já jsem jdu teda kouknout, nevím, kde jsem se bral, jo, to je ten. Já se jdu kouknout teda do pekla. No počkej na mě, ne, ty vole, jak se to píše? TP Tomasa. TPDman 2CZ Tomasa. Zdar. Počkej, já se musím odložit, ještě tam dále. Play inverta. Tak já se jak ještě odložím. Boty. Teda, já jsem už odložil, ale ještě odložím teda víc. Počkej, já chci tu rychlost, tu se nechám. Sekeru asi nebudu potřebovat, lopatu taky ne. Bloky si vezmu radši. Ty ještě nemám. Bloky, jaký bloky ale? No, jakože třeba nastavení, že jo, třeba kobl. A doplejt vám ty naše Tak blbosti. dělej, já už jdu. Tak radši ne. Jdem. A koukej, jak zmizím, jsem čarovný. Uhni. Já počítám, že budou lagy. Ty budeš mít ty lagy, myslím. Nemám moc? No dobře, kecám, mám jako hovado. Jo, to je brána do země, nezemě. Já to... jsem se ještě ani nehnul. Jo, už jsem se hnul jednou. Dobrý, tak vypadá to, že jsem asi končím. Ne, dobrý, už to mám. Jestli custom. Ten nápad chodit do pekla. Tady bedrock, ty vole. Tam nic není. Už jsem byl teďko. Je lagy, ale. Pamatuj si, kde je brána. Ty máš mapu, ne? Mám, no. Minimapu. Ne, obermapu, ty vole, mám. A nic, veď. Konec, to. Konec. Ta tvoje obrmapa je nám k hovnu, tyjo. Tak ono je ještě jenom šedivo. Tak si to přepně asi ne. Já si tady uložím waypoint. Ti tak pomůže. Dodo. Jsi chceš jako prokopat ven, jo? No dá si. Tak to je hezký teda. Tady prostě jednoduše, a jdem nahoru. A tady je taky cesta ještě. Tam jsem byl. Nebyl. Když Já jsem to pekla už tady v té mapě. No. A já jsem našel prasata. Prasata, ty vole. Strašný prasata. Tady to hoří, vole. Jak se podkopu pod lávou, na mě to úplně vyteče.
No právě proto se nechci koupat, že jo. No jasně, ty chytrej, ty vole, ty jsi to ani nevěděl. No jasný, teď jo. Něco do mě půst. Se vykopu někde úplně, jo, vidíš to, přesně pod lávou jsem se vykopal. A přijdu teče? Já nevím, kde se vykopu já, ale prostě Já- hlavně řekl, Kde seš, já půjdu po tvých stopách. víš, co mě to zajímá? Ne, teď ti to ale neřeknu. Proč to peklo je taky debilně udělaný? Protože... Třeba to ani jsi šel? nic není. Jo, dobrý. Třeba to nic není a jenom prostě úplně, já si z nás udělal jenom vtip. Vtip. No, vtip. Ježiš, ty máš tak nádherný schody. Jo, hele. Teď se mi to seklo, ještě kousek a seš nahoře, hele. Ještě tak 2000 bloků, hele. Spíš mi dojde krumpár do za chvíli. Já ti dám, mám. Já mám ještě 3 jako, ale víš co. Ty umíš Ale- strašně oni- dobře umíš kopat, to. Ježiš, kopej už ne. Já mám lák. Aha. No a pořád, už ne moc. Počkej, jsem dezorientovaný. Tady. Kecám, na schody dělat nebudu, dí. Ty vole, tak počkej, ne, já mám lagy. Jo, co? Jo. Já ne moc. No dobře, tak mám. To se uvidí na videu. Neuvidí kvůli mému bratrovi. No. Co? Oh no. Máš to pravdu? Není to třeba nekonečný? Já jsem ti říkal, že ještě tak 2000 bloků a seš tam. Ale už slyším gásy. Já je slyším od začátku. Hej jo, jsme tady. Od začátku brány slyším. Hrven. Jo, tady to vypadá úplně úchylně, kamaráde. to bys tomu nevěřil. Hej, co to tady je? Oh my god, to nic není tady. Jo, po mně střílej. Hej, co děláš? Hej. Já jsem chtěl být kamarád. Já je nevidím, ty gásy, ty je vidíš? A jo. Střílej po mně, jak nevím. Bacha, koule. To se dá odrazit, vole. Je, vidíš to? Přijdeš do pekla. A všichni po tebe začnou chodit. Teď jsi říkal, že ho nevidíš. Nevidím, no, já mám malej... Nemůžeš ho rovnou zabít, hele. Ale já je nevidím. Tak mi dej ten luk a šípne. No to si naser. Počkej, já se schovám tady k tobě. Ne, kecám, jdeme. Tady jak... Já si musím odlagovat, víš, proto jsem... Jo, hele, já po něm vyběhnu, kámo, on je u země. Na mamuty. A on po mně střílí lukem, ty ti fakt děkuju. Já zkouším, jestli ho netrefím nahoru. Ne? No, pojďem. No, sejmu, neboj se, sejmu tě. No. Nebo taky ne. Jo, je mrtvej. Je po něm. Ale teď Hej, nevím, Ti vyskočil jenom jeden tady, jo. teď nevím, kam se mám vrátit. Jo, tady. To ti vyskočil No. jenom jeden level, jo, z něj. Pojď ke mně. Nevím. A jdem někam, já jsem si uložil ty schody, tak jdem. Tak na mě počkej. Protože já maximapu nemám. Vypadá to, že asi budeme zpátky, protože tady nic není. No, to říkal. Pekle be hovno. A nebo máme se skládat nějaký ty věci, víš co, ty pekla, ty brány všelijaký, jak nám tam dávají. A pak nás to portne někam jinam a tam dáme třeba dělat. A ještě nemáme takhle si udělat portál jako takhle. Že nám ho třeba někde jako složí ten portál, víš co? Cože jsi říkal? Že nám ten portál možná někde složí, víš co? Hej, hrát kámo, a ten libozní. Co hrát? Je tady hrát jo? Jo. Tak vidíš hovno, co? Pojď za mnou. Já vidím hovno. No. Musíme dolů. Já mám megalak. Já taky. Hej, jak jsi Hej, dostal hej. dolů? Ty jsi prostě skočil, viď? Tak já skočil No. taky. Ale ty vole, hej, to mi má asi 1000 km dolů, ty vole, to je. No, a my dolů musíme, kvůli tomu hradu. No nemusí, ten hrát je vohovně, že jo, ale to je jedno, jdem tam. Tudy pojď. Třeba to najdem ty věci nějaký, které jsme měli najít v tom pekle.
Třeba se tam nějak doserem. Pekla. Víš co mám? Já mám jednodušší nápad. Oh, bacha, pod náma je láva. Ty jsi skočil? Jo. Au. 200 to ubralo. Už ho vidíš? No hurá. Já už do něj kopu, bože. No teď jo. Hele, on zase dělá schody. Paráda. A co bych měl asi dělat, tyhle? No, co, přece nebudu kopat druhý schody, ne? Ne, třeba si skáču za tebou, hele. Česnek, vole. Taký česnek. Právě skáču za tebou, česnek, vole. Koho to by ta ruka jede? By mohl dělat Ukrajince. Hej jo, ten krumpáč kamenej docela vydrží, ne? Ty na to, že to je kamenej. Ale jsme nahoře. No hurý. Hulí! Už jsme nahoře, tyjo, hurý. Lák. Nekecaj. Dar. Jsi tam dobře seknul, ale. Hurý. Nahoře, hurý. Jau, zase lák? To vidím, tam seš ve vzduchu. No ne asi. Tady jsou schody, jdem po schodech. Kde jsou schody, tam jsme vítání. Zase schody dolů, ty. Jsou schody, tam je výtah, ty prostě. Ne, říkám, že tam jsme vítaní. Hej, kámo! Nechoď tam! Ty vole, já jsem super lék. Pomoc! Já jsem mrtvej. Černý skeleton, nesmí se tě dotknout. To jsem tě dotknul. Cože? To mě dotknul. Mě taky právě. Ten vítr nebo co to je? Prý nechoď tam. Ty vole. Ježíš, tak to si budu přehrávat třeba 20 000krát za sebe, protože to je fakt luxus, tyhle. Tady jsou ty zasraný houby. Houby nechci, jsou hnusný. Ne, vemu. Hej, po mně skáče ten slime. Já mám balkon. Ježiši, to dá stát. Zase po mně fluše, no. Slime? Ten magma tam, no. Magma vůl. Já jsem magmaky. Sprej, ty vole, nechoď tam. Počkej na mě, vole, nebo se zase budeš bát, vole. Já se nebojím. Ty jsi mě vylekal, já mám šíp v hlavě zapíchlej. A druhý v těle, jo. Hej, já jsem našel ty blaze zasraný. No, takže jsem ne. Vidíš, tak to jde, hej. Že neskočíš dolů, aniž by ses tam podíval. Já jsem dole. Cože? Hej, skákej! Já mám lák, vole. Skákej dolů! Já mám lák. Skákej dolů, tam nic ne, tam to. Tam je jenom láva. No jasný, ty vole, já vůbec nic nevím. Já mám malou dohlednost, takže vůbec nevím. Ne, hlavně tam neskákej, ty vole, to je plný lávy, vole. No nic, vidím to tak, že se vrátíme k bráně. Čumá těbe postrčím, ale čumala víš co? Počkej, čumala. Ne, vole. A pojď si odletěl. Hele. Ještě jdem sem rovně ještě. Tady je lávový políčko. Studánka. Počkej, neříkal jsi, že jdem rovně. Spíš horkánka, ty vole. Horkánka. Tě. Třeba jak bav. Ale vidím tamhle toho. Já vidím lagy. Točivýho. Hej, ty furt musíš mluvit o těch lagách. Nemusím. To se nedá. Já si musím vyšvrkat. Nemusíš. To bude špatný. Spawner na to. A spíš jsem asi mrtvej. To plival po tobě nebo po mně? No po mně, já jsem asi mrtvej. Já nevím kam jsi šel, ale. Ne, nejsem mrtvej, já jsem to zničil. A jsem 15. level. No, 14. A kam jsi šel? Dneska jsme úplně neumřeli, já jsem zahodil krumpáč, no. Zase jsi mi neřekl kam jsi šel, ale. No, tak ti to mám asi říct. Počkej. Jsem si šel. Čus. Ale to je dobrý, jako víš co, já když mám ty menší lagy, tak už to nejsem mrtvý, víš co. A já se divím, já jsem taky neumřel.
No, a kdybych neměl vůbec žádný lagy, tak vole, tak nejsem vůbec mrtvý a úplně jsme to už dohráli. Jedno tady nech. Až tu budeš, tak napiš. Ne. Ježíš, ty vybíráš cesty. To je Ty hustá vole, cesta. já mám lagy, chápeš to? Já vůbec nevím. Tak kudy jdem, tak třeba tudy ne. Aha, ona tady je zeď. Tudy pojď, otoč to. Otoč se. Ty jsi taky ty. No. A zase, hele, tak kudy půjdem, třeba tudy. No. A zase No, zeď. Tím tunýlkem. Tak to zatoč hezky do sem. Do sem to zatoč. Do schodu. Protože tady to bude víc nahoru. Jau. Že mlátíš. No. No ty vybíráš cesty, to je hrozný. Ale tady skáče Eset. Hustý. A musel to sundat. Tak jdem k portálu už. Hej, počkej, spawn. Znič se. OK. Hustý, já jsem z toho dostal to. 2 levely. Ne asi. Jau. Já jsem našel toho černýho kreténa. Už zase? Já tě nevidím. Ale počkej, oni... Hej. Já se s tebou musím portnout, protože ty jsi mi zase utek. Pojď, já jsem tady. Aha. Tady si úplně za rohem byl, tyhle, tady úplně na mě vybav. Tamhle třeba je znova. Počkej, já schodím dolů. Ne, z něj vypadne taková lepka, z něj vypadne taková lepka. Kam kudy běží kokot? Ty máš tu lepku, jo? Ne, ještě nemám. Hej, jde debil, protože... Hej, počkej. Ghost, vole, kde máš lepku, vole? No ale z něj nepadá na 100%, víš. No. Tam nejdu. Já tam nejdu. Já se tam bojím. Počkej, já budu stát za tebou. Ty vole, já se bojím, já nic nevidím. Já taky ne. A za náma jsou prasata. Střílej, věřím ti. A už hoří, už po tebe bezstřelí. Jsi tu na jednom místě a nechce by mě sejmout. Ale to je debil. Au. Ježiš, hej, normální skeleton? Co dělá v pekle? Nevím. Ale bacha, Blaze. Další blázen. Gas, ty vole, co to měl. Hele, tamhle je další ten černoch. Nigas. Já mám lák, já vůbec nevím. Hej, dostanem se tudy k bráně? Portálu? Ne. Dělej, veď mě. Já mám nějaký úplně svobodný skákání. Otoč to. Já si vezmu to. Na rychlost. Hej, chceš nápoj na rychlost? Já to po tobě hodím. Ne. Kdybys to hodil pod sebe, pode mě, tak to máme oba dva, ne snad. Cože? Kdybys to hodil po mně a po tobě, tak to máme oba dva, ne? Ne. Čumá. Ne, to jsem Ne, pomoc. Schumacher. Počkej. Co Hej, zase ten černoch. Já vím. Jo, proč to děláš? Zapál, tam nejdem. Ne, tam nechoď, otoč to. Tam je ten Ale ten. chápeš, já se nemůžu ani otočit skoro. Hej, debil Blaze. No právě, na druhé straně taky. Kde mám ten nápoj na 1,5 minuty? Ne, já už jsem se napil. Hej, něco special po mně. Prostě k portálu, jo, jdeme. Jo, já jdu úplně na druhou stranu, ale. Aha, tak to otoč ne. Krávo, já jsem to lek. No čo? No vylezem z portálu, budem. Tam úplně díra místo, já tam skočím, vůbec nedívám, jestli tam je, hej, našel rovště houby. Ježíš, prd, na ně jdem. To je prdím, ty vole. Tu, no. Točí ti to. A jdem. Pojď po mně ten elixír. To už nemám. Já nemám helmu, cože? Nemáš helmu, no. Ty jsi někde zahodil. Chci Ne, zahrát na Barbara. mi rozbil ten hajzl. Jdem. Ježíš, pojď. Tak počkej na mídlo, asi ne. Ne. Jako já nevím, ale Dožeš já bych mě? řekl, domů se nedostaneme, a to tu neřeš. Wow. Ne.
Hej, co tady je? Jaká díra? Já bych řekl, že skočíme dolů. Já bych řekl, že tady jsou naše schody, ty vole. No jo. Ježíš, nemůžu chodit s takovou rychlostí po schodech, takových úchylných. Wow. Tady mě zajímalo, jak se dostanu nahoru. Tady tudy. Ne, nekecej. Jau. Když to je hrozně rychlý. Je, prostě to podkopal pode mnou, ježíš. Já vím. Ještě už. Já za chvíli umřu, co tam? Budu ti chybět. Ne. To jo, to tady radši zůstanu, aby ses nemohl portnout. Tam bych se měl portovat. Hej, pod námi takový lávový jezero, ne úplně. Já to vím jako úplně. Je nám schody. Dík. Už teda kámoš. Ani ne. Hej, tady není třeba těch pracat. Tisíce. Hej, proč je tady stůl? Kudy jsi šel? Nevím. Hej, ty zase odejdeš. Ale já už jsem na těch schodech, ale. Cože? Já už jsem na těch schodech. Jo? Ne. Aha, nejseš, protože tě vidím, jak běžíš furt. Nejsem, no, Tady- jsem tamhle, tady že... přijel. Jo, už to vidím. Dával ty šutry. Já tě doběhnu. Neboj se. Já mám lagy, já vůbec nevím, kam jdu. A co jako? To je jedno, jsem prostě řekl, že tě předběhnu, tak tě předběhnu. A třeba mě zmlátí. Ne. A sakra. Nic nevidím. Zastanu, bych tě taky šláknul. No, tak ti povím. Ty schody jsou pěkně poskákaný. Hej, furt mě mlátíš, jo. Magore, já mám jenom 2 srdce. Ty po mě vyhodil z portálu. Vylítl si z toho portálu aspoň. Hej, vlastně my se můžeme objevit úplně někde v hajzlu, to říkám. Ne, nemůžeme. Já chci do baráku, hej ty. No, protože nevím. Ha. Mám jenom 1 srdce, takže mě bouchni a zabiju tě. Jsi debil. Jsi živej, jo. Co řešíš? Ještě. Zatím. Ty zatím no. A mě by se tady měli dopíst ty stejky, to říká. Víš, co mě zajímá? Mě někam zmizel ten šíp, jo, tady je. To budeš jako chodit s jedním šípem, jo, to jsi dobrý teda. Teď já mám Infinity ještě na to, že jo. Už máme 30, Zlatá lopata, tu si vemu. 35 diamantů máme. A chci helmu. Hele, spít nápoj. Ten si vezmu. Tak víš jak, tak se rozloučíme. Vypadáš blbě. Dobrý ne, vole. Jak skáče na tom místě, ne, vůbec neví. Dobrý, takže dneska jsme prošli peklo. Ty debil. Bože můj. Jak se rozprskne po té mapě, ne? Dík, tak mi zase pak příště mi vrátíš všechny věci, jo? Ty jsi to úplně rozprskl po celé mapě. Jak jsem se mohl rozprsnout po celý mapě. No, ty vole, pojď sem, tě zmátím kostí, protože jsem měl 16 levelů. Tady máš nějaký věci. Nějaký, jo. Máš mi všechny. Ještě kalhoty mi dej. Kde seš? Mi kalhoty, dělej. Já nemám. A ty kalhoty. Ty debile, protože... Zahodíš někam do Afriky. To jako všechno. No, Tak dík no. není zač. Tentokrát umřeš ty. To říkám. Ty jsi to vzal. Děj, to ses tak rychle portnul, jako jo.
Ne. Si mě sranduju. Já tady mám spawn, dej mi boty. Cože? Dej mi boty. Nemám boty. Ale máš boty. Nemám žádný boty. Počkej, ty tady máš spawn, ty jsi tady vyspal. Ležím, haď. Jo, tak ty asi jak jsi ztratil ty boty, tak to nebylo, že jsi ztratil. Ale oni se ti spíš rozbili. Dí. Sorry. Tak musím stát všude. Tak to teda dneska ukončíme, no. Tam koukáš to, tam nic není. Že jo? Jau. Vyhodil přes půlku mapy. Uhni. A tě nevidím, vole, nikde se já čum nahoru, jenom běhám dokola. Se nemůžu ani tak. Hej, vyprdni se na to, už mám jenom 2 vajce, teda vajce. Vajce. 2 životy, čum, hele jo, backflip. Jo. A zase mě flákne. Takže my se s vámi loučíme. Tady to mě chce zabít. Pro dnešní díl. Byl docela dobrý, bych řekl. Nevím jak ostatní. Docela dobrý. Fucking game, ty. Dneska jsme ani neumřeli. To jo, no, já jsem ani jednou neumřel. Tady běhám po zádu, hele, koukej na to, po zádu. Tak se s vámi loučíme. Tak příště, čau. Zdar lidi.